Více jak 70 radiopřijímačů představují návštěvníkům výstavy sběratele Miloslav Matyska a Jaroslav Půlpán. Nejstarší rádio úplně tady z této sbírky je rádio Radiola 1925. To má kolega ve sbírce. Já mám nejstarší z mojí sbírky z roku 1932, je to Philips. Miloslav Matyska je členem historického radioklubu československého. Sběratelem je už bezmála 10 let. Jak se taková rádia dají sehnat? Dají se sehnat různě po burzách, nebo si dám nějaký inzerát, nebo od známých, někdo vyklízí dílnu, půdu, ozve se, přijedem, odvezem. Většina vystavených exponátů je plně funkčních a nechybí ani historický gramofon. Uvést přijímač do původního stavu vyžaduje mnoho hodin usilovné práce. My se zabýváme i restaurátorskými prácemi těchto rádií, takže to rádio může být v jakémkoliv stavu a dá se opravit. Je to práce zajímavá, tvůrčí a i poučná, protože v podstatě zjišťujeme, jak šikovní byli naši předkové, jak dokázali úžasným způsobem nedostatek technologií nahradit jiným způsobem. Oba sběratele zhromáždili ve své sbírce na 500 kusů historických radiopřijímačů. V nedalekém Harachovci otevřeli své muzeum rádií. Zájemci si je mohou prohlédnout po telefonické dohodě. Kontakt získáte právě v zámku Kinských. Výstava vysílá Československý rozhlas, je ve Valašském Meziříčí k vidění až do 4. září. Přijďte se i vy zaposlouchat do melodií našich předků.